No, tak zdá se, že ten vrtulník dneska letěl někde k tého chatě. Jsem ve výšce 1650 metrů. Takže toto je výška nějakých 1900 metrů a teď už se půjde asi po štítu. Takže mám našlapané od spoda 6,7 km. No, ale vrchol to ještě není. Tak, už se to blíží. Je to tu. Už je tu vrchol.